Dámy a pánové, zdraví vás Pancakes Autistic Gangu u 6. epizody Let's Playové série na hru Mafie. A jdeme rovnou na to. To už si snad děláte legraci. Jak vám tohle mohlo projít? No, bylo to opravdu drsný. Billyho táta byl radní a samozřejmě začal zuřit. Nejhorší ale bylo, že to byl Morelův spojenec. Bez pomoci mafie by se na svý křeslo nedostal, ale jako radní proti nám samozřejmě začal mobilizovat policii. A tak jsme teď proti sobě měli policii i mafii dohromady. Spojili se proti nám a spolupracovali spolu. To snad ne. Čemu se divíte, prosím vás? Obě strany z toho měly prospěch. Policie si mohla udělat plus za boj proti zločinu a zároveň inkasovat tuční úplatky od Morela, který ho za to nechá na pokoji. A Morelo se mohl za pomoci policie zbavit svého největšího soupeře. Ideální stav. My jsme na tom byli trochu hůř. Salieri zuřil a mě po takových jatkách nebylo zrovna do zpěvu. Začalo se mi zdát, že nic nemá smysl, že bych si měl užít co nejrychlejc a co nejvíc. Dokud to jde, když je to tak jednoduchý příruček. Možná proto jsme s Paulem začali tak chlastat. No snad jste se z toho nesesypal. Prostě se z mýho života stal souvislý sled vražd, zločinů a chlastání. Kdyby mi nepomohl Frank, asi by to se mu nedopadlo moc dobře. Bylo to zvláštní, vždycky se ke mně choval odměřeně, ale najednou přišel a chtěl mi pomoct. Mohl bys mě hodit domů, Tommy? Jasně, Franku, nastup si. Tak co, jak jde život, Tommy? No jo, dá se říct, docela to ujde, jenom vlastně nic. Slyšel jsem, že s Paulem hodně flámujete, začínáte být vyhlášení po celém městě. Asi jo. Ale věděl bys o něčem lepším, co mám s prachama dělat? Jestli nechceš skončit jako troska, měl by si najít nějaký, promiň mi ten výraz, smysl života, Tome. Smysl života? Ty mě chceš poučovat o smyslu života. Už jsem viděl pár dobrých chlapů, který nedokázali ustát problémy a skončili hodně špatně. Minimálně tě oddělá někdo kvůli penězům, ale možná jenom zblbneš a až ti dojdou peníze, zmizej všichni tvoji kamarádi i hezký ženský. Ani Don nemá zájem, aby pro ně dělali alkoholici s třaslavýma rukama. Takoví jenom přidělávají problémy. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel a ani nemrkne okem. A co mám podle tebe teda dělat? Seber se. Zkus investovat peníze do nějakého kšeftu. Mohl bych ti dát tip. Přestaň se stýkat s Paulem. Zajdi s Donem někdy v neděli na dosti. Zkus někdy vzít nějakou ženskou do divadla nebo aspoň do kina. Je spoustu věcí, které se dají podniknout. Koho bych si jako měl vzít, Franku? Slušný ženský nestojí u vrahy. Policisté jsou snad vrazi, když dohlížejí na zákony společnosti a zastřelí někoho, kdo je porušuje? Ty dohlížíš na zákony naší věci. Je to to samé, jenom stojíme na opačné straně. Ty nejsi vrah, Tome. Pamatuj si, nikdy nezatahuj obchod do rodiny. To působí jenom trable. Ale já mám takovou ženskou vzít, Franku. Myslel jsem, že máš něco s Ujidžiho dcerou Sárou. Myslím, že je to skvělá ženská, Tome. A ty sám nejlíp víš, jak na tom u ní seš. Nechci ublížit nikomu takovýmu, jako je Sára, Franku. A výlet do přírody. Haha! Jdeme se výletit, dámy a pánové. Vezmu vás na výlet. Frank mě jednoho dne řekl, ať se zastaví na večer v baru, že má pro mě nějakou prácičku. Tak jsem tam samozřejmě přišel. Tome, přišla nám zásilka alkoholu z Kanady. Jsou to dvě nákladní auta plný toho nejlepšího pití. Naši přátelé navigovaní samem zastavili nedaleko od hranice na jedné staré farmě a my potřebujeme to zboží dostat sem do města. Posílám tam dva nákladáky, s jedním pojede Paul. Po tobě chci, aby jsi jel s nima a dal na všechno pozor. Víš, aby všechno proběhlo hladce. Paulín na tebe čeká v našem skladu tady ve městě. Tak si vem od Ralfa auto, zajeď tam a přidej se k němu. Zbraně ti dá Paulí. Dobře, Franku. Konečně můžu mluvit a nebude mě rušit nějaký plešatý šašek. Teda kromě tohohle koktavého šaška. Tak co pro mě dneska máš, Ralfe? Ahoj, Tome, mám tady jednu novou mašinku. Mašinku? Má 65 koní a když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Je to aspoň liberečák, když je to mašinka. Neboli motorový vůz číslo 843. Prosím, dej mi to. Nebyl teprv. Legendární vozidlo v Mafii. Tak dělej, vole, kopni to do vrtule, já spěchám. Dali si tam nový zámek, ale dá se to tak otevřít, podívej. Vidíš, je to úplně jednoduchý. Můžeš si vzít tohle auto nebo nějaký starší. Je jak chceš. Díky, Ralfe. Jak chci, jo. Já nechci nic. Já chci odjet. Přece, možná tak. No nic, valíme. Do překladiště, neboli skladiště, neboli odkladiště, neboli překladiště, neboli deprese. Tahle mise tam má, ty vole, tam má prostě svůj feeling, vole. A to mi nikdo nevezme. Tady jako, jak je to noční město, prší, ty vole, ta bouřka. Už tady v tom městě prostě, ty vole. Jak se říká, ticho před bouří, akorát, že tady už ta bouře probíhá, ale začne ještě jiná bouře. Tady je to fakt jako taky parádní segment. Prostě když si chcete třeba vyčilovat cecíčky, prostě si pustíte tuhle část a projedete se po krásném městě. Jo, neprojedete se, protože tady jsou vyjebaný švestky, jako vždycky, vole. Nemožné tohle. Všude jsou. Ten Bolt, tak se snaží. Dej tam ten 8. kvalt, já ti věřím. Fakt cápek, ty vole, jede z šichty. Rychlejc by to dojel, no, došel pěšky. Nebo na nějaký motokáře. Dobový. Kam ty jsi kokot. Ach jo. Může být tak někdo omezený. Je tady až fakt podezřelej klid, no, v tomhle městě, jako když jedem do toho skladiště. Dal bych si nějaký pivko. K tomu. Jakou Plzeň. Samozřejmě na alkohol se rozumím, takže až od 18 let. My jsme byli zcela transparentní kanál. Že? Ano, YouTube. Protože náš kanál je vždycky zcela transparentní. A transparentně mohu říct, že z tohoto videa vyděláme 0 korun. Takže pokud litujete Autistic Gang a líbí se vám videa, tak Patreon a donate je v popisku videa. I 20 korunek nám pomůže k přežití autismu v těchto složitých dobách. A možná si koupíme i webkameru někdy, která nebude mít rozlišení 2 megapixely. Ahoj, Tome, pojedeme na farmu za městem pro 2 nákladáky vynikajícího chlastu. Potřebujeme, aby nás bylo víc, kdyby se něco podělalo, ale myslím, že všechno půjde jako po másle. Ty vlastně nebudeš muset skoro nic dělat, jenom dojedeme tam, chlapi naloží nákladáky a pojedeme zpátky. Taky tam na nás bude čekat sám. Doufám, že všechno nevychlastá, než tam dojedem. Řídit budu já, policajti jsou podmáznutí. Nemusíme mít žádný starosti. Vypadá to, že jsem mohl klidně zůstat doma spát a nic by se nestalo. Přece bych tě nenechal spát, když já musím jít vzhůru. No, tak vyrazíme. Jo, to je paráda. Perfektní klídek, příroda, žádný stres. Takovouhle práci bychom měli dělat častějc. Radši ale ve dne. Raději bys byl s tou Luďo holkou Sárou, co? No, to by byla noční šichta. Nech to, prosím tě. Co ty o tom můžeš vědět? To, co všichni. Vždyť to ví i Luigi, že mu chodí za dcerou. A řekl bych, že mu to ani moc nevadí. Vždyť si zachránil panenství. A pak si o něj nepřipravil, co? Ale sklapni, Paulí. Nevěděl jsem, že zbyl u toho. No tak Tome, dělám si legraci, je to dobrá ženská, hodíte se k sobě. To právě nevím. Nějak si nedokážu představit, že jich přišel domů a řekl. Představ si to, Sáro. Dnes jsme měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. O takových věcech se doma nesmíš vůbec bavit. Ženská to pozná sama, co si zač, ale když tě má ráda, vydrží to. Když se doma nebudeš chovat jako to zvíře, co popisují v novinách, když na ní budeš milej a budeš se dobře starat o rodinu, bude tyhle věci ignorovat. A to by se zdá normální celý život skrývat před vlastní ženou, co si vlastně zač? Na to se vykašli. Do prdele. Co se děje? Sam tu na nás měl čekat a není tu. Nějak to tady začíná smrdět. Hej, my počkáme s autama tady a ty se běž opatrně mrknout, co se děje. Díky za důvěru. Vem si tady ty hračky, ať tam nejdeš jen tak nalehko. Je to začíná smrdět hovnama, Pauli. Tady z tohohle, vole, kompostu. Smrdět hovňou sem to tady začíná. Pěkná to farma, ale nevidím moc jako úrody. Asi to není úplně výdělečná farma. Stávej, dětku. Do prdele. Kamarádům se udělalo špatně. Co to má znamenat? Vy jste od policie? Pan Morelo a šerif vás nechávají pozdravovat a dávají vědět, že veškeré vaše závazky tady na tomto místě od této chvíle přebírají oni. Kurde, písek na noboti. Nemám střelivo. A možná tak smrt, vole. Člověka. 12 gramů sebou, prosím, zabalit. Ty hovado! Kam zdrháš? Či tamhle stojí debil. To je dement. Jakože my je tady můžeme teď vystřílet, a naopak s Paulim, no. Já to nechám s Paulim, jenže on mě spíš bude překážet, než že by mi pomohl. Takže to bude komedie. Kde může být? No to nevím! Ale kdo mě hituje? Kam já mám pocit, že tyhle mají vycházet, až když jdem s Paulím, jako ale reálně. Teď se něco hodně dosralo zase v té hře. Teď se něco kardinálně posralo. No, tamhle to taky vypadá jak na Silvestra u nich. No ty vole, to bych si nevšiml, ty kriple. Jednoho nohej. Bez toho. Je to v prdeli. Všichni jsou mrtví. Cože? Posádka aut. Jsou tam vzadu, zabili je. Cože? A co sám? Viděl jsi sama? Je taky mrtvej? Ne, sama jsem neviděl. Ale byla tam nějaká zavřená stodola. Možná se schoval tam. Musíme se pro něj vrátit. Nemůžeme ho tam nechat. Dobře, jdeme zpátky. Musíme sehnat nějakou tyč, ať můžeme vypáčit dveře od té stodoly. OK, jdeme. Chlapi, vy tady zatím hlídejte auta a zabijte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás samozřejmě. OK, boss. OK, boss. Jsem si krásným způsobem doplnil náboje do brokárny, do brokolice, jak jste viděli. Taky takový lifehack, co tady můžete použít. Zabijete sice svého kamaráda, ale jak už vám řekl sám Frank, tak v této hře je jaksi přátelství sračka. Pojď, tady v té stodole musíme najít něco na vypáčení těch vrat. A tím ti všechny zuby. Ty vole, on neumřel. Paulí, prosím tě, buď za mnou, jo? Nebo chcípneš a já tě zabiju ještě. No, vem tu tyč, ty jednonohý... Tady! Tady! Ne, vole, tam. Takový omezenec ten Paulí, to není vyjádřitelné slovy. Pojď, razíme. Já to teď vypáčím a pak tam oba vlítneme. Počkej, tam je přece ta vole lékárnička, já jsem plný kokot. Tak jdem na to. Ty vole! Kámo, cápek mi ujebal jedničku, vole. To bude divoký, vole, ještě. Ten cápek mě sklepal, vole, na 26 instantně, vole. Jsem si pro tu lékárničku nemusel ani jít, vole. Paulí, obrovsky pičoviny povědáš. Co ty psí hovno, stávej. Hajzlu, co to s tebou zase udělali, jsi celý? Zase jsem byl ve špatnou dobu na špatném místě. Můžeš se hejbat, Same? Moc asi ne. Dobře, vydrž, dojdu pro auto a odvezem tě k doktorovi. Z toho se vylížeš, Same. Tome, počkej tu s ním. Co se vylížeš? To bude dobrý, Same. Už jsme zažili horší věci, no ne? Jasně. Ty vole, ty zaparkovali fakt geniálně, vole, že na ně nemůžu. Kripli. Nedorostlí. To nebylo všechno, ještě tam někdo žije. Nebo bylo, aha, tak možná jo. Pane bože, to byl masakr. Tohle je noc za všechny prachy. Vypadá to, že se nás chtějí definitivně zbavit. Jenže to nebude tak snadný. Sam je nahoře? Nic se mu nestalo? Jo, je v pořádku. Spíš v takovém stavu, jako jsme ho našli. Dobře, dojdu pro něj. Hlídej tady. Samé, to jsem já, Paul. Už je to za náma. Jedeme domů. Jedeme k doktorovi. Cítím se dobře. Vlasy chřipka. Asi jo, trochu ti teče z nosu. Tak jdeme. OK, Samé, dám tě dozadu na korbu. Tom pojede s tebou, kdyby něco. OK. Všechno bude v pořádku, zavezeme tě k doktorovi. Tome, vylez si k němu a dávej pozor. Dobře. Je tam Thompson, kdyby se něco dělo. Pauli, vypadá to, že máme další společnost. Do prdele! Někde tam vzadu by měl být Thompson a náboje. Schovej se za ty bedny a dávej bacha. Nasyp to do nich, jakmile budou za náma. Jasně, šéfe. Jak říkal tady, vole, tohle psí hovno sam. To bude asi chřipka, řekl bych taky korona. Já nemám se tak jako moc heltu, takže do mě nenarážejte vy buzeranti. Protože ono to taky dává damage, když do vás narazejí. Tak pojď si pro mě, ať je po mně. Ne, to ne. Kamo, ne? On mě zabije, on mě zabije. On mě předjede, ten buzerant. Dobrý. No to nebylo úplně clean, jako. Už jsem si myslel, že mě ten buzerant předjede a game over. A tohle bylo zase clean. A jsme tady. Tome, připrav sama, já zatím vzbudím doktora. Same, připrav se, přeneseme tě k doktorovi. Proboha, to jste vy, Pauli. Co chcete tak pozdě v noci? Dobrý večer, doktore. Omlouvám se, ale měli jsme nehodu a potřebujeme vaši pomoc. Dobře, kde ho máte? Vemte ho dovnitř. OK. To byl náš doktor, na nic se neptá a sam je ve velice dobrých rukou. Určitě? Není to nějaký nedostudovaný řezník? No to rozhodně ne. Je to nejlepší a taky nejlíp placený doktor ve městě. Jestli to jednou koupíš, budeš děkovat Bohu, že ho máme. OK, doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po všem. Mohli jsme tam všichni tři zebnout. Až chytím toho parchanta, co nás podrazil. Urvu mu hlavu, strčím ji do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. Vypadá to, že nám jde nějak moc lidí po krku. To teda vypadá. Nevím jak ty, ale já si budu dát pořádného panáka. Až se Don dozví, co se stalo, bude to pěkný průser, Tome. Tohle znamená opravdovou válku. A to není dobrý. To určitě není. Dobře, tak dobrou noc, Tome. Tobě taky. Aspoň lepší než doteď. Pořádného panáka, aspoň pistoléra, Paule. Jinak jsi kus hovna pro Autistic Gang. Minimálně pistoléro. Tequila. No, počkej, ono tam bylo, že my můžeme jít ještě k Šulinovi Lukasi Bertonemu, mám pocit. A to my uděláme. Uděláme si bonusovou misi u pana Lukase. Proč by ne? To je klídek. Co, dámy a pánové? Jakoby bylo to docela clean zase. Jsme ani jednou neumřeli, myslím. Takže... Very good! Moc fajné! Jak by řekl Borat. To extrémní výkon ode mě. Kapa. Čau, Lukašenko. A Tome, jdeš jako dar z nebes. Právě mi telefonoval jeden informátor, že jednoho mýho přítele se chystá sebrat policie. Je potřeba co nejrychleji ho upozornit na nebezpečí. Bydlí v jednom domě v Hobokenu. Mohl bys ho zajet varovat? OK, Lukasi. OK, Lukasi. Can do. Au. To není daleko. Přeším, kudy to vzít, protože no asi normálně kolem benzínky to bude rychlejší výjimečně. Než to brát přes, i když možná přes tu zkratku. No. Možná by to bylo asi rychlejší zase, ale já to vezmu normálně tudy. Ty pičo, ty jsi kokot. Tak. Tady to je trošku časová, jako časový pres, protože musíte se tam fakt dostat včas, jinak jste v hajzlu, a já jsem tam narazil, ale bych to dát i tak v pohodě. Tady ta hra ještě aspoň trošku odpouští. Dobře, jenom trošku. Vidíte, že máme teď 60 vteřin a jsme jako tam, no. Víš, kam jdu? Kam jedu, vole, já jsem kokot. To přejel. Každopádně v pohodě. Co je? Proč mě otravujete takhle v noci? Posílá mě Lukáš Bertone. Musíte zmizet, za chvíli si pro vás přijde policie. Do prdele. Vy říte, že Lukasovi děkuju a vám samozřejmě taky. Radši zmizím zadem, ať mě nikdo nevidí, naschle. Hodně štěstí. Lukáš Berton mě posílá, pane hochu. Hochu, pane. No, doufám, že mi dohodí nějaký fešný fáro a nebude zas tak daleko, vole. Že jsem línej už jezdit. Jenže jak to znám, vole, tak bude daleko. No, tady už je to ta, vole. Fízlové pro něj. Dobře naspíděný auto mají, vole. A tady myslím, že ještě jede posila. No. Cápek jako docela asi hledaná osobnost, bych řekl. Tak vypadá. Jsem dostal zase ten syndrom koukání na mapu, že se prostě musíš koukat pořád na mapu, i když víš naprosto cestu z paměti. Tady se budu snažit nekoukat už. Abych vás neoslepil a nemusel jste jít na oční kliniku. Radši cápek uhnul. Ten moc dobře věděl, co by přišlo. Smrt člověka v jeho podání. Ty vole. Mám přijel Lukáše. Tak co? V pořádku. Říkal, že ti děkuje a pak rychle zmizel. Zaplať pámbu. Mám tady pro tebe odměnu, Tome. No, povídej. Jo, tohle autíčko, no to je parádní. Počkej, vole, nemůžu si někde to, vole. Kde máš tu lékárničku, Lukáši? WTF, tady máš mi lékárnicu. Už jsem úplně blbej. Tohle je úplná novinka. Dost se od jiných aut odlišuje. Má jako první sériově dělaný auto aerodynamický tvary a tak vypadá poměrně netradičně. Mně připadá zajímavé, ale spoustě lidí se to nelíbí. Hlavní ale je, že dobře jede. Ukradneš ho úplně snadno. Podívej, stačí takhle zastrčit drátek a je to. Takovýhle auto má jeden chlapík, který bydlí v Oakwoodu. Parkuje s ním před garáží vedle domku. Díky. Díky. A ten čulin tady má mít někde to, vole. Lékárnicu. Kurva, co se děje, vole, proč tady nemá? No tady bude až pozdějc. Jsem si na 100 000%, tady je, myslím, že. Tady má být lékárnička. No tady není! Rý. Kradnem tu fáro a výlet do přírody úspěšně splněn. Výlet do přírody s výletem do Oakwoodu pro nové vozidlo. Taky bych potřeboval jako auto. Ale v této době už se kradou auta trošku složitěji. Než v této době asi. To máš za svůj život ukrat tak 20 aut, ty vole. Ani jednou ho nezabásli za to. Tady by v této době stačilo ukrást jednou, vole, už byste fikali, pravděpodobně. Budeme projíždět kolem krásného kostela z úvodní cutscény Mafie. Nice. Nice. Já myslím, že žádný guard není. To vyskl okna. A nevím proč, tak ale skončil mi na mapě ten marker, vole. Jsem do toho auta narazil. Jsem něco dosral zase. No. Nevadí, valíme do salátového baru už. Salašského. To má odpich docela. No ale stejně, vole. Zas tohle auto bude v další misi mít půlku města, že jo? Bizár. Omezený. Jako dobrá noční doprava, tyhle, na to, že je nějaký rok 1932, tak tramvaje tady jedou 24/7, ty vole. Brněnské šaliny jsou tady všude přítomny. Ano, třeba tahle, co mě chtěla srazit, že jo? A zabít mě. Já to všechno vidím, pane Vávra. Nemusíte se pokoušet. Jsem si říkal, že zase tuhle partituru dáme úplně pohodově pod půl hodiny, ale s tou misí od Lukáše Bertoneho bohužel ne. Nevadí. Nám přes časy, i když nejsou proplácené, nevadí. A naopak respekt lidem, co vydrží dokoukat celou epizodu. To fréři. Tleskám jim. Tady skáčou ty auta, to je úplně nejlepší na tomhle mostě. Vždycky. Tam hopsají, ty vole, jak hopík. Co dělá ten cápek, kámo, to jak odbočoval? Je úplně vyjebanej. Viděli jste ho? Co to bylo? Musíme taky zopakovat nějaké jako jízdy v autoškole. No! Každopádně, dámy a pánové, já si tady s vámi rozloučím, protože už jsme u salašského baru. Děkuji moc za zhlédnutí této epizody, hoďte tam ten lajčík a odběros. Všechny sociální sítě v popisku videa. A uvidíme se v další epizodě. Já se s vámi jako Pancakes Autistic Gangu loučím a čusák lidi.